kino. To vy, pane barán? Pan doktor není doma. To je od Teresky. Každý nosí sýr nebo vajíčka, ale peníze nevidíme, jak je rok dlouhý. Dočkajte. Od rána do večera nic jiného než sýr. To smyslem léze s koněm. Že děkujeme. A na podzim... Přinesete zase vlnu, já vím. Tu kruci pokaže necháváš koně smrdět před velbem. Přivez sem brinzu. Tady se nekůří. Jedenáct kil. Jedenáct a půl. Rovných 12. To jakési zapařené. Prodám jinde. Však já to koupím. Kilo soli, 2 cukru, 2 pakli tabáku. A cukrové pro děcka. Radši by zpívat, co? Já tež. Sakra, synku, nežiješ si zle? Masa je málo, srnčí se dobře platí, co? Nebo trfil jsi očáka? Už to mám. V tém vedru byste to klidně dokázal aj vy. Nerob si srandu, barane. Je tu na tebe už kolikáte udání. Ano, anonymní. Myslíš? Divím se, že mu ty partizánštiny trpíte. 2 roky po vojně. Udání máte, ale svědka nikde. Jinak byste mě dávno zavřeli. To se známe tak málo, Ondřej. Proč mi to říkáte, pane Grigar? No a že se tváříš, jak bys nikdy v životě na nic nevystřelil. Dobrý den. Tatíku, mohli bychom zvést Lucinku? Tož pojď. Dobrý den. Slezte, děcka. Chvílku a pojedem dom. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vítaj, Ondrášu.
Víno, chladnou vodu a dětskou šťávu. Vidíte ho, horáka, jakého si. Smrdí sirem. Ale do vína si leje vodu. Kdyby vypil krapku slibovice, rochne to s ním o zem. Znáte ho někdo? Jakýsi barán z Bukového vrchu. Teresku Ježovu si znám? Z Poťatého. Pravda, že? Tož to si vzal, ještě než začala vojna. To důle vyfnout. Ta nebyla špatná. Chuděra zasloužila by si něco lepšího než smradlavého barana, který spává nejspíš spolu v levě s ovcama. Ty jsi je neslyšel. Dočkejte venku. Nehoň, děcka. Nehoníš a sám se tu můj zalez někam do chléva. Bé, barane. Drášu, máš tam ještě nějakou slivovicu? Proč? Už zimně jsem na to nemyslel. Mám už málo. Pospíchaj, pospíchaj. O chvíli bude tma. Přijde vlk a sežere ti tvoju oveč. Teď bys na ten vydělal. Za půl roka se bude pálit nová. Bude jí dost. A podle tého bude vypadat aj cena. Teresku. Ježovu. Nechaj ho, Jožine. Kolik máte trnek? Nestojí ani zakopané z dožití. Ze 60 strohů. Tak je mám rád. Co se celou vojnu enem válili z robu. Poušť! Tož víte co? Jestli vám po tom suchu dají víc, jak ze 6 litrů slivovice dohromady, dám vám za každý litr, co bude navíc, dva svoje. Tož mě prodáš. Ty se o ňu nebojíš, barane. Až v zimě. V zimě bude drahá jak koňak. Ale z tého strach máš, či ne? Urvaně rob mi tu svinčík. Podívej se, táto ruka pobila víc Němcov, než ty spodojil ovcí. Srabe. Ten by se nechal. Nasradí na hlavu. Rád ťa potkám, až budeš střízlivý. Lukáš šel pěšky. Opravdu. Nechaj ho, Rikino. Pořád jen volal, aby šla s ním. Vůbec si ho nevšímala. Ona poslechne enem vás, že? Pane baran. A
na Lukáša se nezlobte. On myslel, že jste tomu chlapovi měl dát po hubě. No. Ty až doma, synku, no. Je strašně chladná. No, no, no. Nedělaj ze sebe hrdinu. Ticho, Rikino. Ostaň. Teresko? Nedá se nic dělat, synku. Musíme důle ještě raz. Dostala se k nám škodná, Rikino. Jdi dom. Rikino. Pojď.
Ne, to mluví se tak. Času dost. Vrátím se o chvíli. Tož kdo je tam? V Ševčíkově hospodě pobodali Rafaja. Kterého? Pavla. Nožem. Zvířata. Třeba rychle doktora. Zapomeň Savčenku. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. A kde pak jsme to byli tak pozdě, Paulinko? To ženem tak, za kamarádku. A jo, za kamarádku, no tak to dobrou je. Noc. Dobrou noc. Kolik je jich?
Co já vím, 5. A i s tím svatým. Banderovci. Že jsi nešel rovnou na četníky. Když tě pustili až do města. Pravda. Utéct jsem mu mohl. A co? Mají Teresku a děcka. Poručík by už věděl, jak na to. Za dané situace. Grigár? Nedaj bože, aby ten to vzal do ruk. To nejsou pytláci, doktore. Pojď. Dám ti něco na ten tvůj ksicht. Vzpomeňte si, jak to u nás vypadá. Stavení je uprostřed paseky. Na všechny strany je dobře vidět. Nepozorovaně se tam přiblížit nedá. Ani utéct. Ne, okoštuj. O to jim nejde. Ten poraněný, hádám, to bude nějaká šarže nebo co. Mi řekl, že kdyby se mu zdálo něco sebemén podezřelého, upečou děcka v troubě. Kurva chlap. Také ho máte léčit. Co je to? Můj patent. Jalovec jeřebiny plané trnky. Cigaretu nemáš? Tému si řekněte. Obral mě jeho papírky. Myslím, že si k těm četníkům měl přece zajít. Alarmovali by vojsko a hotovo. Na šibenici se nikomu nechce. Tým už nezáleží na ničem. Buď se prostřílají, nebo zhebnou. Tým je to jedno. Potřebuju hodně vařící vody. Budu to muset otevřít. Ale nemám nic na umrtvení. Rozumíte mi? Vás přidržet. Aspoň 2. Teresko, podejte mi tu tmavou lahvičku.
zakuřte tady. Povídám, abyste tady nekouřil. Petruška se počurala, maminko. Přebaluj, prosím tě, sám, Lukášku. Co tu dělá pan doktor? Ošetřuje toho nemocného pána. Banderovca. A kde je tati? Spí. On spí? Přišel až ráno a je moc unavený, Lukášku. Uzdraví se? No. Nechte ho být, Teresko. Je jich tu dost, aby mu posloužili.
Není to tak strašné. Ale bude to trvat nejmín týden, než začne chodit. Týden? Možná i víc. Sieben Tagen. Teresko, kam bych si mohl na chvilku lehnout? Běžte navrch, jak spí Ondráš. Musím se vyspat. Co chtěli? Napřed chtěli vás. Mně? Včera. Když došli s tím poraněným. A včil si přisadili. Civil, jídlo, i peníze. Nějakou mapku. Tu oddať. Jak to zeženu, to, že je moja věc. Hlavně, aby to bylo brzo, do týdňa. Potom odejdu. Chci je vidět. Ten střelený můj milý bude ležet nejmín týden. Pokud se mu nezanes do rány nějakou infekci. Což je pravděpodobné. A když bude mít štěstí, bude to trvat dalších pár dní, než zesílí natolik, aby mohl zas maširovat. Jak ho přinesli, tak by ho mohli aj odnést, ne? To by mohli. Řekni jim to. Budu muset prodat slivovicu, aby jim zehnal, co si naporučali. Andro. Myslel jsi na to, co by se stalo, kdyby k vám náhodou někdo zašel? Nechodí k nám nikdo, jak je rok dlouhý. Snáď o svátkách. Ale stát se to může.
Leda by hledali vás. Ne. Když už mě budou hledat, tak ne hned. A docela určitě ne tady. Takovou dobu je živit aj vás. Musím zabít ovcu. Bojím se, že týden je moc. Co jestli se ten chlap uzdraví? A oni opravdu půjdu pryč. Nechají nás tak? Co myslíte? Doktore? Říkal jsi něco? Kášu. Pojď sem. Pohni. Pomaly by se mohl učit sést. Dost se na mě vynadíval, abys věděl, jak se to dělá. Patku, tlač k zemi a vytáčej boky. Půjde ti to. Zkus to znova. Proč je nevyženeš? Necháváš je tady a ještě jim posluhuješ. A i když nám zabili Rikinu... Pro
ještě léčíte. Nechceš cigaretu? Vyžebral jsem od Teresky. Na. Nesmíš se na Ogárka zlobit. Je to dobrý synek. Lukášu, pojď se najíst. Utíkal, utíkal, až se schoval. Rocky! Chcete něco? Běžte za Teresku. Je tam sama. Hnedka jsou zpátky! Ne,
Nikého sem volat nesmíme. Lukášu, to, co jsi říkal tátovi, je velice složité. Nikdy ani ten nejsilnější chlap sám nic nezmůže. Je jich pět. Mají zbraně. A před ničím se nezastaví. Jeden je nemocný. Pořád jsou ještě čtyři. Všetci se kolem nich točíte a posluhujete jim. Nedá se nic dělat, synku. Musíme to prostě přečkat. Já bych si to líbit nenechal. Když nic, tož bych aspoň utékl. Abych pro ně nemusel nic dělat. Ale co maminka? A Petruška? Ubližuješ nám. Hlavně tatovi. Kolik toho je? 25 litrů. Prodáš všechno? Litr víc nebo míň? Jádrovice. Nalej mi na ruce trochu teplé vody. Já včera vezmu peníze. Buď rád. Lepší, než kdyby se nám tu sežrali. Trochu jsme to tady vydezinfikovali. Nemám proti slunci nic, ale co je moc, to je příliš.
Lukášu. Pojď sem. Proč? No pojď. Bude se učit dojít. Chtěl bych vás vidět. Vezmi si ten klacek a chřápni ho po palici. Zvířata se nemají ubít. Sám si mi to říkal. Jak které, Lukáš? Žádné. Psa nebí nikdy. Hlavně ho nebí rukama. Pes, který se bojí ruky svého pána, nestojí za nic. A je to pro něho aj urážka. Zrovna tak pro koně. Byčem práskaj ve vzduchu, nebo koňanem polechtaj. Dělal by ti na schváli. Ale s beranem to ináč nejde. Ten rozum jenom jednému. Buď si silnější ty, nebo já. A toho musím mlátit akorát po čele. Jinde by ho to bolelo. Ale nesmíš tolik tát. Chudák ovečka. Ondro? Počkejte. Ondrášu! Thank you.
Jestli některý z vás na treskoš rašáne, zabiju ho. Klidně si nás potom postřílejte. Třeba nanosit krmení. Co chceš dělat, Ondrášu? Co bych dělal? Dívaj! No, skoro jako tatík. Znám tě dobře, Ondrášku. Musíme čekat, než se ten chlap uzdraví. Ondrášku. Ženu všecko, co po mně chcou. A za pár dní od nich bude pokoj. Kde vemeš peníze? Dobrý den. Zvlázil se čičo. Kolik dáte? Taká škoda. Si nemohu dočkat aspoň měsíc. Kolik myslíš, že ti to také pápěří dám? To je dobré tak hledat odek. Moje vězni stříhám ovce. A vy mi zaplaťte, kolik chcete. Ale aspoň honem. Dejte mi ještě 20 paklíků tabáku. A 200 cigaret. Pivo, pane Grigar. Ano. To si richtuješ na pasekách trafiku? A nebo textil? No ne, jenom, že jsi tak brzo ostříhá lovce. To, aby jsi u žida vykoupil i nějaké staré lunty. Musí zas ovce do čeho si obléct, když jsou včilna je. Čmucháte jako pes. Co kdybyste radši hledal doktora? Dělal byste líp. Teresko. Nebyl by tam. Běžte radši navrch. Přinesu vám ju. Co chce Ondráš dělat?
Vy ho tak neznáte. Nechci věřit, že to nechá jenem tak. Určitě si něco vymyslí. Ale proti ním přece nic nenadělá. Že ne? Bojím se, že opravdu ne. On se ničeho nebojí. V tom nemá vůbec rozum. Je to horák. A tvrdohlavý jak baran. Však se dobře jmenuje. Nejde ani tolik o to, že je jich 5 nebo 4. Ale jsou to lidé cvičení zabíjet, rozumíš, Teresko? Dovedou věci, o jakých Ondřej ani neslyšel. Řekněte mu to. Jako bys nevěděla, že by to nebylo nic platné. Víte, co je na tom nejhorší? Že jim na ničem nezáleží. A všecko přišli. A myslím, že už na nic nečekají. Jsou to všichni strašní chudáci. Mě jich chvílema též líto. Teresko, Teresko. Děláš. Je to tvůj les? Není to můj les. Od toho jsou tu jiný, aby si to s tebou vyřídili. Já ti jenom řeknu svoje na ty keci v hospodě. No, no. My tady dobře poznáme, kdo partizán byl a kdo ne. Zkoušej to jinde. Staraj se radši o seba. Akorát ti dám po hubě. No. Ondráško, já už nemůžu. Strašně se bojím. Všechno bude zas dobré. Co bude, až půjdu preč? Co by bylo? Bude to klid. Jak předtím. A proč to ten poručík říká? Co? Že musíš pochopit, že by si se na jeho místě choval stejně. Kdo ví, co jsi poslouchala? Vidím, co tvá rozumět. Moc dobře jsem mu rozuměla. Hrál si na fajnového. Na rovného chlapa si hrál, protože nemá čisté svědomí. Už předem se ti omluval za to, co se tu stane. To ne. Omluval se za to, že jsou tady. Že jsi mě neposlechal, nešel jsi do dědiny na ten Kristku v grunt. Mohli jsme bývat mezi lidma a toto by se nám bývalo nestalo. Bylo nám tu snad zle.
řidič mi řekl, abych se obstala se s Lukášem. Je nemocný. Pojď se naň podívat. Spadnul jsem ze žebra. Tekla ti krev? Ne. Z nosa mu tekla. Ale jenom chvilku. Ano, z nosa. Francisky Palu včera přines do školy užovku. Smrděla a on mi ji dal za krk. Byla živá? Zmlátím ho. Dobře. Tož já už musím jít. Ne, daj to, mám. A kdy přijdeš? Za chvilku budou prázdniny. Pár dní musí ještě ležet. Po neděli už přijde. Tak s Bohem. Pozdravuj Lojska. Musíš tu střechu spravovat akorát dnes. A proč ne? Sám říkáš, že sucho potrvá až do zimy. Je na to času dost. Zavolaj Lukáša. Co ho chceš? Vyleze za mnou, aby viděl, jak se to dělá. A co ho pořád do čeho si ženeš? Ještě spadne. Nevím, proč by měl padat. Zavolaj ho. Poslední dny mu nedáš chvilku pokoj. Seče, dojí ovce, stříhat si ho učil. Je to ještě děcko. Jaké děcko? Za chvilku bude chlap a bude tu gazdovat. Jedno se jim přiznat musí. Disciplina. Asi to mají po těch letech v krvi. Všecko jsem jim už dal. Ale ten poručík chce ještě mapu. Dost velkou a podrobnou, aby mi mohl hledat cestu na jich. Na jich? No, chceli by se dostat do Rakouska. A potom myslím, kam si dál. Nějaké mapy mám. Doma. Já vím, že tam nemůžu. Ale dám ti klíče. A co slečná Aneška? Musel bys jít brzo. Chodí na raní. Kolem 16:30. To doma není. Dobře. Ondřeju, barane, dojdej chvílku. Kde jsi nechal rikinu? Něco jsem jí přinesl, trochu to v tom jícu zasmrádlo, ale psi to prý mají rádi. Dobrý den. Ještě něco? Co tak brzo? Pospíchám. Jdi. Mohl bych se s tebou kusek svést. Jak u vás na pasekách? Klid? Máš moc. Došlo taky hlášení, že tu v našem rajonu operuje jakási skupina banderovců. Vidíte. V novinách bylo, že je vojsko kdesi na Slovensku zlikvidovalo. Od kdy se na pasekách čtou noviny, co? Ale já vím, že skupina banderovců se prostřílala až sem. Nevím. A Bečvák zmasakrovali hajného a i celou rodinu.
Jenom žena se z toho dostala. Dostala to do ramena. Mysleli si, že je mrtvá, to šu nechali být. Najspíš šli jiným směrem, jinak by o ní věděl. Vím tam o každé myši. To věřím. Proto tě potřebuju. Dostal jsem rozkaz pročesat celý svůj rajon. Lidu mám dost, jenomže nikdo se nevyzná na pasekách lepší než ty. Věděl by ho jedném partizánovi. Ano, toho znám. Ale já potřebuju tebe, Ondřej. Musím kácat buky. To žák. A kdyby to bylo? No, fajn. Zastavíme se u vás zítra. O 7 ráno. Zítra.
Lukáš bude spát na vrchu. S doktorem a se mnou. Proč? Aby zase neudělal nějakou hloupost. Já nechcu. Bude spát na vrchu a dost. To je dobře. Až se naješ, Lukášu, odnesem na vrch tvoje spaní. Tady si vemte polévku. Lukášu? Chceš dělat, když ti sebrali flintu? Něco vymyslím. Tiše a nevzbudíme doktora. Hrabovský zvápenek má od nás venku. Zamluvšinu štěňa. Ale ne psíka, tež venku. Bude aspoň po Rikyně. Ale jméno ji vymyslí inačí. A proč? Aby jeho neskončil zlé. A bez psíka by to bylo smutno. Co? Ještě ti chci říct, abys tu ostal. Narodil ses tu. Tak jak já. A i tvůj staříček a ještě i jeho děda. Však co bych, kde si chodil? Jsme tu trochu daleko od lidí, ale aj tady někdo musí být. Aj na Kotárovo musí někdo hospodařit. V čem spí? Proč si mi to všecko povídal? Každá věc má svůj čas, spí už. Dobrou noc, tatíku. Dobrou noc, synečku.
Nehýbajte se. Nehýbajte se! Ondřeju! Chovajte se! Už je to dobré, Teresko. Tato. Rebo. Ondrášu. Počkej, Lukášu. No, nebude to nic zlého. Tresko netáhne. Bolí to jako čert. Lukášku, honem přines můj kufřík. Tož běž, utíkaj. Horkou vodu. Ondřej Baran dogazdoval. Proč mi nic neřekl? Nemohl udělat nic jiného, než nakonec udělal.